Je to tady další písnička Zapetoáru Coco Chanel. Tak jo. Takže kytaru mám v lázení D a D a potom G H E. Normálně na té nahrádce je to v dropáčku, nemám ale takhle tlustý struny, takže to hraju v drobdéčku, protože jinak mi to plandalo. První riff je pomalý, prázdná na Ačku, na Dčku, teda prázdná na Dčku, a potom 5, 6, 5, 3, 5, 6, a potom je tam něco jako oktáva, ale není to oktáva, protože oktáva bych měl prostě tady ten na Gčku, ale místo toho mám na Hčku, takže to nezní jako, a zní to. Takže, a tady mám slej z pětky na devítku, z devítky mám smyčku, to smyčky na šest, a pak tam přijde. Takže je to. A pak je tam zase to samý. 5, 6, 5. 3, 5, 6. A pak je tady slide z jedničky na 12. Z 12 na 11. Z 12 na 8. A zpět. Pak je tady slide 5, 8, 5. Mhm. No a pak je další riff teda, který prostě jedeme v čilečky. A tady je to jedna. Jedna a to další se hraje to na 4, 3, 4, 3, 1. No, to je docela v pohodě. A pak tam přijde t, prostě tlumeně. Pět, čtyři, jedna. Aha, a teďka tam přijde oktáva. No a tohle to je teda 5 oktáva, 5, 9, 8. Pět, devět, osm, šest. A tady je fažolet na konci. Já je zní nějak takhle. A pak na podruhé. Takže je to z jednička 5, 4, 1. Vlastně. Pak je tam zase asi ten včelí. No a pak se tam rozjíždí. Zase je to prostě jenom jiná rytmika, ale to je stejný tlačítka. Tlačítka, ano. 5, 6. 3, 5, 6. A pak je tam 5, 6, 9. Pět, šest, devět, osm, šest. Pět, šest. Pět, šest, devět, osm, šest. A pak je tam
tohle to, ale hrajou se tam takový ty... A ta vyhrávka, to je taková ta Gojira, že jo? T-t-t-t. Takže projedeme struníčky takhle ze zdola nahoru. A pak tam. Tak, jo, rozumím.